touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Others Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Chci Black Edici. Ahoj, tady je Brundajs, takže Xerotáta a v chraplavých videích pokračujeme a to je ukázka spíš, že ne každá bitva, i když s dobrým výsledkem a s dobrým oceněním, musí skončit vítězstvím. A já nechci říct, že to ukazuje takovej ten zmar, který teďko trošku panuje na publiku, ale částečně to samozřejmě obráží tu aktuální situaci. Ale ten výsledek zase není úplně špatný. Takže jsem si řekl, že to video nakonec nějak aspoň natočím a dám ho Járovi a nechám na něm, jestli ho uveřejní. A pokud ano, tak vám to nějakým způsobem okomentuji. Je to na 8. týru, takže žádný problém, jsem na topu. Začíná bitva, takže hned se rozjedu, protože zkrátka prvních 30 vteřin je nejdůležitějších, abyste se dostali na pozice, abyste mohli spotovat, abyste mohli střílet, abyste si mohli najít pozice. KV4 se tam někde vzadu motá, bez kam, bez ničeho, takže naprostej dřevák, mrzák, úplně k ničemu. Tady jsem uviděl sučko, dávám si první ránu. A co přijde? A za 200 skřoví. Co to je? Je tam LTTBčko. To jsem trefil. Ukáže se to potom na tom konečným výsledku. Ale je škoda, že se nemohl dávat tomu LTTBčku větší rány, protože ve finále to LTTBčko hrálo velkou roli pro ten výsledek. Tak. Tady chyba. Jo, měl jsem si doměřit, ale já jsem se trošku asi leknul toho sučka. Jo, teď si zajelo to sučko, tak už jsem si doměřil, dal jsem ránu. A tady ten náš laj, ten zkráka udělal co, jako najel tam a chcípnul. No, jako to je vždycky peklo, ty jako jo. Já tomu nějak nerozumím. Hele, zase další rána za 200. Lup. Tu jsem taky trefil. Jo, zase se to ukáže na tom konečném výsledku. Ale bylo to málo, měl jsem jich trefit víc. Tak, S3 je úplně jedno, s jakým výsledkem on dohrál nebo nedohrál, ale nicméně jsem zajel a zkrátka to bojoval se mnou, takže palec nahoru. I když ten jeho výsledek nebyl úplně super, ale držel se mnou partu. Jo, a to, že ten hráč něco neumí, ještě neznamená, že to je idiot. Zkrátka, on aspoň snažil a snažil se na tom správném místě. Jo? Takže a je takhle potřeba k tomu přistupovat. Já jsem si tady krájel tu enemáckou S75, tu osmičkovou, takže přímýho konkurenta. A zatím jsem dokázal držet i hápka. Teď už jsem dostal, my jsme vytradovali bajovičko stejnou ránu, tady vidím tank, že mi jede nahoru, tak jsem ho zabil. Cinkám, protože zkrátka je to S75, to je jedno, jestli je to 8. nebo 9. týr. Zkrátka i na tom 8. týru ten tank je docela držák.
je fakt, že on mi dal teďko dva větší roly než já jemu, ale už je to 2-4. Někde za zádama nám to chcípá. Jo? Drc ze zadu, zkrátka, no jasně, je potřeba mě zablokovat. Jo, teď si ještě vystřel do mrtvoly. Mohl si mít nabito a něco. Ale sučko jsme zabili, ukazatel mi ukazuje už 3000 HPček, damage. Tak, to byla jen taková zkouška. A ta situace není vůbec dobrá. Máme sice báze, body běží, nicméně ta modelka na tom není moc dobře. Jo. Proti mě úplně plný STAčko. A teď jsem já sám proti 3. Jo. Ve finále se ukáže, že hlavní pardál. Možná jsem se měl jakoby k tomu mrtvému tanku natočit ještě jako dřív, jo, ale zase těžko říct. Jo, vidíte, že cinkám zepředu i zezadu, že se snažím krejt o ten tank. Snažím se zabít jakoby to nejnebezpečnější dělo, protože ho má DPMko slušný, dělo má slušný a teďko mám proti sobě už jenom dva pardály, trošku mě točí, tady ještě se trefím, tady mě to LTTBčko zabije. Zkráka, to už se nedalo, jo, ten kluk v tom LTTBčku to hrál chytře, stál úplně nahoře, nade mnou, já jsem byl tady steklej, takže jsem rozdal hodnocení. Jo, ale ten, vidíte, že ta damage je 5672 na 8. týru. To si myslím, že není úplně špatný. I při porážce jsem dostal 1472 base expů. Z těch výsledků je vidět, že jsem tam hrál v podstatě sám. Dostal jsem M-ko, ale zkrátka 200 000 výdělek, ale zkrátka ne každá bitva hold skončí vítězstvím. Tady je strojka, vidíte, že to nebyl zkušený hráč. Jo, ta modelka to byl třevák úplnej. Tady, no hold, ne každá bitva se povede. No, stane se, že člověka zabijou. Ne, já nevím, jestli dostal amorek nebo něco. To jsem nestihnul sledovat. Takže zkrátka jsem to nemínil nějak řešit. Tentokrát vám to možná ukazuju spíš kvůli tomu výsledku, že zkrátka 5672, skoro 5700 je zkrátka slušný výsledek, udělá radost, ale je to trošku trpký, právě tím, že člověk nakonec ve finále prohraje. Ale každá bitva zase nemůže skončit úplně skvěle. Kdyby každá bitva skončila vítězstvím a extrémníma výsledkama, no, tak by to člověka vlastně nebavilo a možná trochu nudilo. Nicméně ukazuje to ten potenciál toho tanku, ukazuje vám to nějakou pěknou bitvu, ukazuje vám to, že s tím tankem se dá udělat dobrý výsledek, i když ten váš manšaft nestojí úplně za moc. Nevím, co k tomu dodat dál. Pokud se vám to líbilo, dejte like, samozřejmě. A potkáme se zase u nějaký jiný bitvy. Máme ještě tady pár nějakých kratších klipů, takže
není problém zase se uvidět a uslyšet u jiného videa a u jiné bitvy. Mějte se krásně, zdraví vás Brundajs, takže ksrotáta. Zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.